tady dopředu, nestýďte se. Tak, já vás tady všechny vítám a takový první úvodní bombonek, protože po tomto krátkém zahájení budete moci si promluvit s našimi hosty a povídat si a po zahájení si tady můžete občerstvit vínko, džus. Než vejdete do sálu, tak si dovolím představit, abyste viděli, kdo je kdo. Po mé pravici, levici, pan Otto Krajňák, ročník 1925, současný několikanásobný mistr světa a držitel křišťálového globu světového poháru. Přijel k nám ze Slovenska, každý den trénuje, a už se připravuje na další sezonu a na další světový pohár. A co dodat, bude tady s váma celý dnešní večer a samozřejmě uvidíte nádherné spoty v divadelním sále. Další host je Svaťa Božák. Ten je kde? Svaťo. Tady Svaťa Božák, cyklistický ultramaratonec. Jako první Čech letos už po druhé úspěšně dokončil jeden z nejnáročnějších cyklistických závodů světa, Race Across America Bully Run. Za necelých 11 dní ujel 5000 km napříč Amerikou. Překonal převýšení 54 km a rozdíly teplot 50 stupňů Celsia. Spal v průměru 2 hodiny denně, takže pořád jel a spal 2 hodiny, jel 2 hodiny, jel. Komplet celých kolik dní, 11 dní. V tomto závodě není důležité zvítězit, ale přežít. Tak. A jdeme na to podstatné. Fotografie je bezesporu jedním z mála prostředků, jak sdílet informace. To asi víte. Ale sdílet informace prostřednictvím kamery, ať už fotografické nebo filmové, se může odehrávat v řadě rovin. Napadla mě třeba rovina informativní, dokumentační, kdy nám reportéři denně přinášejí prostřednictvím obrazu svědectví o dění kolem nás. Druhou rovinu působení obrazu na člověka je sdílení formou emotivního obrazu, kde autor hledá tvůrčími prostředky, jak nejlépe uchopit danou scénu tak, aby divák získal pocit mnohdy nevšedních estetických zážitků. Hledat ty nejvhodnější chvíle, čeká na dobré světlo, ovlivňovat vesměs počasím, hledat nejvhodnější úhel pro záběr a mnohdy trpí. Mráz, extrémně vysoké či extrémně nízké teploty, vichřice, sníh, déšť jsou špatnými průvodci, kteří ovlivňují tvorbu umělce, který putuje krajinou. Autor vystavených fotografií obrazu Miloš Brunner. Tady je Miloš Brunner, teď ho představuji, kterého tímtem si dovolí představit, je nejen cestovatel, který má na kontě řadu navštívených zemí naší planety, což vidíte na fotografiích, ale taky dle mého názoru je především pan filmař a fotograf. Na svých cestách tvůrčím způsobem mapuje krajinu, život a přináší nám svědectví z mnohdy pro našince nedostupných míst. Dnešní výstava výtvarné fotografie nesoucí název Z Vysočiny do celého světa není jen jediným jeho počinem, který letos je ve festivalu. Tím druhým je jeho nový film Odil z Madagaskaru do moravské domácnosti. Odil z Madagaskaru Malgašku taky představuji. Film budete moci zhlédnout v Ostravě, mám dojem, 4x. Protože pak putuje festival do 54 míst a měst České a Slovenské republiky. Já si myslím, že pokládám výstavu za zahájenou a ještě, než si můžete pohovořit s hosty, dám slovo autorovi. Máš slovo. Nevím, o čem mám mluvit, ale musím na to nějak odlehčit. Něco zkus říct, no. Jak se třeba žije s Malgaškou? S Malgaškou. Jak se žije s Malgaškou? Odil, jak se žije? Jako s Aljaškou, úplně stejně. Já bych začal těma fotografiemi, možná, že je to lepší.
On vlastně, Jirka tady říkal, že fotografovat a filmovat je někdy hodně složitý dohromady. Já to můžu potvrdit, ale bylo období, kdy jsem přestal fotografovat a jenom jsem filmoval, ale to jsem se k focení znovu vrátil, takže doufám, že tam ty fotografie, které jsou na začátku, když vstoupíte tak po levé straně, tak ty jsou novější, dokonce jsou tam teda fotky odjel. Ne, že by si to vytrucovala, ale některý mě připadly, že jsou celkem pěkný. Hodně mě baví fotografovat portréty, protože se často dostávám do takových vesnic, které jsou pro mě zajímavější někdy než města. A co ještě tam bylo za připomínku, co mám říct? Třeba si mě zeptám, kde se ti nejlépe a kde se ti nejhůř fotilo? A nebo natáčelo? No nejhůř se mě fotí, když mě ukradnou fotoaparáty. To se fotí hodně špatně. Stává se mě to hodně v latinských zemích, Bolívie, Chile. To mě dokonce obrali i o počítač a externí harddisky, to je nepříjemný. Na Madagaskaru mě taky hnedka vzali foťák, ale to bylo tehdy, to už je historie, maličkej foťák. Já bych to doplnil, když ti na Madagaskaru vzali foťák, tak ty jsi zazval ženu, tak to jako já jsem jim za to něco za něco. Ale tak to mě vzali ještě v době, kdy jsme se neznali. To byla moje první cesta a hnedka na začátku člověk ztratí foťáky, tak to je nepříjemný. Takže proto jsem tam ještě jel jednou a při té druhé cestě jsem potkal odjel a už to bylo. Další otázka. Takže já si myslím, že hosté jsou vaši. Můžete se dívat na fotografie. Miloš vám jistě poví, jak kterou fotku fotil nebo kde to fotil. Zvu vás na malinké občerstvení a prosím vás, před 6:00 ve 3:15 budou otevřené sály a zvu vás všechny na slavnostní zahájení, které začne v 18:00. Děkuji za pozornost a pokládám výstavu za zahájenou. Děkuji.